Zdárek, chtěl jsem vám vlastně v rychlosti ukázat další kolo, co mám na test. A z webu a sociálních sítí Bike and Ride už dobře určitě víte, že se jedná o Cannondale Habit LT2. Prakticky hliníková varianta z několika málo dostupných modelů. Tohle je taková střední třída, jak jsem říkal, na hliníkovém rámu. Má to nějakých 150 na 140 mm zdvihu. Je to LTčko, long travel. Je tady velký tlumič. Je tady RockShox Lyric. Slušný pláště, Minion. DHF 2.5 vepředu, nějaká 2.4 disektor vzadu. Za mě je velice slušný, příjemný kolo, který dělá, co má. Tenhle Habit je vlastně druhá generace z nový éry Habitu, řekněme. Předtím ty byly víc takový jako sportovnější trailbiky. Před pár lety se z toho stalo takový víc trailový a hardcore, jako hardcore trailbike. A s koncem roku, nebo se sezónou 23-24 dostal Habit úplně zase nový rámy, který navazují na tu předchozí generaci, ale rozdělilo se to na Habity standardní, který mají menší zdvihy a jsou více zdivý, a právě LTčko, který má zdvihy víceméně stejný jako jeho předchůdce a jde teda ve stopách toho Habitu, který byl předtím, nedávno, a který já jsem měl tak strašně rád, který mě hrozně bavil. Byl jsem na jeho představení v Německu, ve Freiburgu, což byla příjemná zkušenost po všech stránkách. A hlavně to kolo prostě mě baví. Má takovýho rebelského ducha v sobě. Není to žádný utáplej, neutrální trailbike, je to dost vyhraněný trailbike. Tenhle konkrétně, tohle LTčko, teď si nepamatuju čísla, hodím to do videa, ale hlava nějaký 64,7, něco takového. Pocitově bych řekl, že tam jsou už 64 stupně, jo. Prostě fakt je to položený, je to dobrý chopper, bráním se slovu předkopnutý, nemám to rád, tu se používá v Brně. A jinak Brno je v pohodě, jo, ale víte jak. No, je to hodně agresivní, každopádně oproti té předchozí generaci je malinko civilnější, takový lehčí, obratnější a zase líp jede. Ten předchozí byl hodně jako línej do kopců, nechtělo se mu, ale z kopce se s ním dalo dělat jako velký věci. Byl velký mazec. Tahle ta nová generace je trošku jezdivější, ale stejně pořád ten posed je hodně agresivní, hodně jako divoký, hodně to tlačený prostě na tu, opakuju se, agresivní styl jízdy. Ale pořád jako je lehčí, jezdivější, snáze se s ním dají zvládnout normální, běžné věci. Takže za mě to funguje, je to příjemný a víc se dozvíte v testu, jako obvykle.